No a bohužel i na našeho premiéra dojde, on je silná pana a Saturn se bude pohybovat znamením ryb v opozici na jeho panenské konstelace. Na druhá půle února a první půle března bude kritická nejenom pro svět, protože i v té první dekádě březnové to je astrální fičák, ale bohužel i pro našeho premiéra je možné, doufujeme, že to neodnese zdravotně, je to náš souputník, je to náš bratr, jako všichni jsme tu bratři a sestry, a může ho Saturn dosti zkoušet. Ale marná sláva, na každého někdy dojde, a já věřím, že i on se může napravit, jako se napravil mladý bujný blíženec, jako tady Standa, to byl Karol IV., nejslavnější český panovník všech dob, silný blíženec. Ten byl mladý bujný prohánící ženské a bojující, ale jednoho dne to přehnal, Saturn ho srazil na zem, přelámal mu krční obratle a z nejmocnějšího muže říše se stal nejbezmocnější na řadu měsíců. Jo, byl tetraplegik. Ale pak se probral, modlil se, aby dostal šanci a stal se z něho otec vlasti. Takže je možné, že i na našeho premiéra dojde, Saturn ho potrápí, no, může se stát taky, když to řeknu nadneseně, otcem vlasti a chovat se víc pro česky, než se chová do posud. A proč, prosím tě, zmiňuješ konkrétně premiéra? Jak to jako ten svod astrologický vede? Tam se jedná o pozici toho, kdo je v čele státu? Ne, ne. A nebo se jedná o jeho konkrétní horoskop? To je náhoda. Jedná se o jeho konkrétní horoskop. O jeho horoskop. On je narozený, myslím, 1. září 64. Jo, a je to super pana. Má 4 z 10 těles, pokud se nemýlím, v znamení Panny. A Saturn se bude pohybovat rybama v opozicích na premiérovy pozice. Je to veřejná osobnost, omlouvám se mu, jestli mi to má za zlé, ale je to veřejná osobnost, tak to není proti etice se o tom zmínit. A já bych mu přál, ne aby dopadl jako Karel IV. Tak tvrdě, ale aby se zamyslel a přehodnotil mnohé postoje. A je možné, že mu dá Saturn šanci. Už teď zažívá, mimochodem, ty jsi vstoupil do třetí třetiny a on zažívá teď, i když mu je 59, tak má tu druhou saturnskou revoluci. On má Saturna na prvním stupni znamení ryb a teď se zrovna Saturn z pohledu geocentrického zastavil na prvním stupni znamení ryb přímo na jeho Saturnovi. Už teď je nemocný. Doufáme, že to je jenom nějaká chřipka nebo něco. Jo, už teď mu ubývají síly, když zažívá teď ten Saturnův návrat, už druhý v téhle inkarnaci. Milý Richarda, vzhledem k tomu, že nepředpokládám, že premiér tě navštívil v Nerudovce, tak mám to chápat tak, že součástí tvé práce je, že se díváš na konstelace republiky, konstelace státu a konstelace vedoucích některých představitelů, protože oni ovlivní svým rozpoložením, svým stavem celou zemi, celou společnost? Ano, je to tak. Dokonce i náš oblíbenec Jindra Reichl, tomu jsem také už udělal horoskop a poslal jsem mu svůj vzkaz astrologický, jo, a taky jsem ho chtěl nějakým způsobem podpořit. Jo. Rozumím. Jo, čili já se snažím objektivně, a nechci říct, Reichl je dobrý a Fiala je zlý. Jsou to, jak říkám, všichni bratři. Jo, akorát, že někdo je ovlivněný víc tím, někdo jiným. Někdo, když se, většinou je to tak, když se nám daří dobře, máme z něčeho prospěch, no tak čí chleba jíš, tu píseň zpívej, jo, tak to zpívají, zpívají. Dokud nedospívají, pohledně Saturn nebo Mars, a pak mají čas zpytovat svědomí. V těchto tvých slovech byla obsažena obrovská laskavost a obrovské pochopení a já si moc přeju, abychom to tady v naší zemi a možná i celkově dokázali vnímat, že přes ty příkopy politické, názorové, že jsme bratři, bratři a sestry. Určitě, určitě. Akorát s jiným nastavením, ovlivnění jinými věcmi. A zase, tohle je ta cesta, jak zasypat ty příkopy. Takže děkuju za tyhle tvá zdánlivě nenápadná slova,
ale chtěl jsem je vyzdvihnout. Tudy vede cesta. Ano, teď jsme v 17. listopadu a bojovali jsme o to, aby český národ se měl lépe, aby tu panovala svoboda vyjadřování názoru, svoboda pro všechny obyvatelstvo, abychom se dostali na roveň těch tehdy vyspělejších států. Je zapotřebí to zmínit, ale protože jsme tu duchovní lidé, tak bychom neměli nadávat na ty, kteří mají jiné názory. A v tuto chvíli opravdu musím říct, že náš současný premiér má jiné názory třeba, než mám já, jak by to řešil já jinak než on, ale to mě ještě neopravňuje, abych na něj nadával. Já ho ctím, on má hezký horoskop, je to chytrý, výkonný chlap, akorát podle mě dospěl k jiným názorům než já, neřídí to tak, jak by se to dalo dle mých úvah řídit. Lépe pro český národ. Děkuju. Teď bych jako režisér strašně potřeboval, abyste zatleskali. No. Děkuju. Já totiž tuhle partii dám asi samostatně a už vidím titulek Astrolog Richard Stříbrný o premiérovi České republiky pro rok 2024, závorka 17. listopadu 2023. Ne, já jsem to teď odlehčil, ale znovu, jako říkám, ta slova laskavosti, tudy vede cesta. Byli jsme nainfikováni, že odlišný názor je vlastně nepřítel, přitom je to to nejvlastnější, co jako společnost má. Je to tak. A teď, kdyby to teď premiér slyšel, tak musí cítit, že ani ty, ani já vůči němu nemáme žádnou averzi, že nemáme vůči žádný vztek na něj, nebo že bychom ho nenáviděli, že ho bereme jako bratra, který z nějakých důvodů prostě má jiné postoje, jiné názory. Petře, máme tě rádi. No. Ale fakt se vzpamatuj. Já věděl, že se podíváš. My tě máme rádi. No. Ach jo. Přátelé, to je ten humor, o kterém jsme mluvili. Já mám takovou debilní říkánku. Lepší humor, nežli tumor. Jo. A ona je pravdivá. To je dobrý, to jsi mě fakt pobavil, to jsem ještě neslyšel. Díky. No, tak bych se vrátil k těm konstelacím. Jo. Takže rozhodně v tom únoru čekám astrologické fičáky, může nás navštívit Previd, jako byl Kyril před časem v únoru, který tu udělal nějakou paseku v našich lesích, že Vodnář s Bejkem, když se dostanou do napětí, tak opravdu může dojít k nějakým dramatickým větrům, vichrům ekonomickým v přírodě, a svět dostane nějaké dramatické impulzy.